Pojďte s námi za hranice známého. Knihovny Akademie věd. Dovolte mi prosím, abych vám představil doktora Aleše Špičáka z Geofyzikálního ústavu Akademie věd, jenž bude mít za několik chvil přednášku na téma supervulkány a jejich extrémní erupce. Dále bych vám rád oznámil, že je možné ptát se na dotazy v průběhu samotné přednášky, a to i na dotazy týkající se nedávného zemětřesení v Itálii, jež jsme jistě všichni zachytili z médií. A dále bych vás rád prosím poprosil, abyste se vypnul své mobilní telefony a případně další elektronické zařízení, aby nedošlo k rušení hladkého chodu přednášky. Já vám prozatím děkuji za pozornost a předám slovo panu doktorovi. Dobrý den. Přednášku o supervulkánech jsem si připravil hlavně proto, že čas od času se o nich objeví hodně dramatické věci ve sdělovacích prostředcích, a aniž bych se bezprostředně supervulkány zabýval, tak přesto zabývám se vztahem zemětřesné činnosti a sopečné činnosti, a na jednom z nich, který vám tady ukážu, tak bychom rádi prováděli do budoucna měření, právě zejména měření seismické aktivity zemětřesné činnosti pod tímto supervulkánem. Supervulkány, tím, že tedy se jim dostalo tohoto speciálního termínu, tak to nikterak neznamená, že by procesy, které vedou k jejich vzniku, respektive to, jakým způsobem se projevují, se principiálně lišilo od obyčejných vulkánů. V čem se liší, nebo respektive proč jsme si tam tu definici super dali, tak tu si tam ani tak nedali vulkanologové, ale jak víte, tak je supernova, hypernova. Dneska prostě je taková doba mediální a vulkanologové na to tak trochu přistoupili. Takže to super nemá znamenat nic víc, než že erupce takového vulkánu a jeho rozměry jsou větší než obvykle, a jejich erupce se opakují velmi zřídka v geologické historii, takže ty poslední, které byly opravdu tak gigantické, že ovlivnily bezprostředně v podstatě celé kontinenty, tak ty se odehrály před několika tisíci lety, minimálně spíše 10 000 lety. Tady na tomhletom obrázku vidíte, jakým způsobem vulkanologové hodnotí velikost jednotlivých vulkanických erupcí. Je to mnohem komplikovanější, než to mají seismologové. Seismologové poměrně jednoduše a rychle určí, jak je které zemětřesení velké, a to proto, že zemětřesení je velmi v podstatě relativně jednoduchý proces, velmi rychlý proces, který vysílá do zemského tělesa seismické vlny, a z jejich záznamu lze poměrně jednoduše tu velikost určit. A u vulkánů je to složité, protože erupce bývají dlouhé, trvají několik týdnů, klidně i měsíců, a ty jejich projevy jsou velmi rozmanité, od nějakých výronů lávy přes obrovské množství materiálu, který se dostává ve formě velmi jemných částic do atmosféry. Takže porovnat velikost dvou různých erupcí není jednoduché. A nakonec bylo přijat takové měřítko, že vulkanologové se pokusí sečíst veškeré vyvrženiny, respektive jejich objem, a říkají tomuto této veličině Index vulkanické explozivity, anglicky Volcano Explosivity Index, VI, a ten, jak ukazuje empiricky geologická historie, tak má 8 stupňů. Ty stupně, jak vidíte, tak vždycky se liší o řád v tom množství vyvrženin. No a supervulkány, to jsou právě ty, které mají tu sílu, řekněme, 7 nebo 8. Jak vidíte na tomto obrázku, tak jejich opakovatelnost je právě v tisících až 10 000 let, naštěstí, na celé Zemi. A
objemy, které se při nich dostanou na zemský povrch, respektive až do atmosféry, tak dosahují až několik tisíc kubických kilometrů materiálu. Na dalším obrázku je vidět srovnání těch největších historických erupcí. To, že máme nějaké informace o těch velmi starých, tak je pochopitelně dané díky práci geologů, kteří jednak v sedimentárním záznamu, respektive v posouzení lávových proudů, jsou schopni zpětně odhadnout, jak velký objem asi tenkrát se z vnitra země na povrch dostal. Vidíte, že těm všem historickým údajům vévodí kaldera Toba, při které se dostalo před 75 tisíci lety na povrch přibližně 2800 km čtverečních, když si na kalkulačce provedete třetí odmocninu toho čísla, tak vám vyjde, že je to krychle, když bychom to všechno nacpali do krychle, tak je to krychle 14x14x14 kilometrů velká, čili objem, který je těžko představitelný. No a všimněte si 20. století, což je ten levá dolní část obrázku. Tam vidíte největší erupci na Aljašce v roce 1912. Potom druhou největší v roce 1991 na Filipínách vulkán Pinatubo a konečně mediálně ve své době velmi výrazně zaznamenaná erupce vulkánu Mount St. Helens ve státě Washington v roce 1980. Jaké jsou příčiny těch supervulkánů? Tak nejsou jiné než příčiny všech ostatních vulkánů na Zemi a ty vulkány mohou vznikat v různých tektonických prostředích a vznikají nejčastěji v prostředí, která ty supervulkány ve dvou typech prostředí. Jeden je ten, kdy dvě litosferické desky sousední se pohybují proti sobě, je to zbíhavý pohyb, pohyb konvergentní, a v takovém případě potom důsledkem té vzájemné kolize, pokud se liší hustotně ty dvě litosferické desky, tak ta, která je těžší, tak se pod tu lehčí podsouvá. A to je případ, to nastává všude tam, kde se sráží oceánská a pevninská litosféra. Oceánská litosféra se zasouvá a když se dostává do hloubek zhruba kolem 100 kilometrů, což je někde zde, tak tlaky nadloží a teploty okolního pláště jsou natolik velké, že z té subdukující litosféry se začnou vylučovat různé roztoky, tekutiny a ty částice, které mají nejnižší teplotu tání, protože tím ohřátím se mění hustota toho materiálu, hustota klesá, když se zvyšuje teplota téhož materiálu, tak mají tendenci vystupovat vzhůru, ovlivňují okolní plášť, kde dochází k dalšímu natavování hornin a vznikají tady právě první magmatické rezervoáry a potom směrem k zemskému povrchu vzniká zpravidla těch rezervoárů ještě několik. No a na povrchu potom se tato hluboká aktivita projevuje ve formě vulkánů nad subdukčními zónami. Druhá možnost, jak mohou vzniknout supervulkány, ta se vlastně té deskové tektonice vymyká. Je to tektonika takzvaných plášťových chocholů a jejich projevu na povrchu, kterým se říká horké skvrny. Takovýto vulkanismus můžeme pozorovat například na Havaji nebo na Kanárských ostrovech. Zatímco jsme viděli předtím, že ten vulkanismus subdukčních zón vzniká v hloubce někde kolem 100 kilometrů, tak zde všechny poslední nebo výzkumy posledních 20 let naznačují, že tento vulkanismus vzniká až na rozhraní zemského jádra a pláště, čili v obrovských hloubkách, asi 2900 km pod zemským povrchem.
a magmata vystupují na povrch vůči těm pohybujícím se deskám stále vlastně na jednom místě, čili ty litosferické desky nad těmi tepelnými zdroji, jejichž původ zdaleka ještě nebyl vysvětlen, tak vlastně přejíždějí a nám se potom zdá, že na tom zemském povrchu vidíme jakýsi řetězec toho vulkanismu, jako kdyby ten vulkanismus postupoval s tím, že čím dále od toho aktuálního vulkánu jsme, tak tím ty vulkanické horniny jsou starší a starší. Ale je to jenom zdánlivé, ve skutečnosti ten vulkanismus je jenom na jednom místě a jak deska přejíždí, tak se ten vulkán uklidní a naopak původně hladké místo té oceánské desky se stává novým vulkánem. Ty vulkanické aktivity na zemském povrchu potom mají různé morfologické projevy. Tak tím jedním z morfologických projevů je takzvaná kaldera, která je právě charakteristickým takovým důkazem, že v minulosti v tom místě došlo k nějaké gigantické erupci. Vzniká tak, že pokud vulkanická aktivita dostane na zemský povrch velké množství magmatu, tak dojde ke gravitačnímu kolapsu zemského povrchu nad tím původně plným magmatickým krbem, neboť ten krb se vyprázdní a ten reliéf tam poklesne. Ten pokles u těch největších vulkánů bývá obrovský. Uvidíme za chvíli vulkán Tambora, kde ten pokles je až přes 1000 metrů oproti tomu okolí toho vulkánu. No a ty kaldery bývají velkých rozměrů, samozřejmě, jak uvidíme dále, tak ta největší kaldera, jezero Toba, kterou jsme tady viděli taky před chvílí na tom jednom grafu, tak tam ta kaldera má na délku kolem 100 kilometrů. Čili pokud někde je v terénu zachováno toto dědictví, tak je zřejmé, že tam v minulosti nějaká obrovská erupce vznikla. No a dalším důsledkem erupcí jiného typu jsou obrovské lávové proudy, neboť je třeba mít na paměti nebo uvědomit si, že slovo erupce neznamená nutně nějaký výbuch. Erupce je výraz ve vulkanologii pro to, že se právě na povrch nějaký materiál dostává, ale nic nám neříká o dramatičnosti toho jevu. Když dojde k výbuchu, tomu se říká exploze, čili erupce může být relativně poklidná, ovšem může mít nepředstavitelně velké rozměry. Tady vidíte, jak jsou na zemském povrchu právě rozloženy obrovské lávové proudy bazaltové, které se tady vytvořily v aktivnějších obdobích geologické historie. A ten obrázek předtím a ten následující je z Oregonu, kde vznikl obrovský vlastně bazén těch lávových proudů přibližně před 17 miliony let. Těch lávových proudů je tam asi 500, čili samozřejmě se to všechno neodehrálo okamžitě, ale podle posledních výzkumů, respektive takhle ještě k těm rozměrům, ta mocnost dosahuje v některých místech až přes 1,5 kilometru. Jo, čili jsou to nepředstavitelné objemy. Délka toho jednoho lávového proudu je, řekněme, třeba 500 kilometrů a právě podle posledních výzkumů je z geochemických analýz a z mechanických analýz těch hornin nepochybné, že ten lávový proud se rozšířil na těch 500 kilometrů asi během jednoho týdne. To je celkem taky pochopitelné, protože kdyby ta láva se na zemský povrch dostávala pomalu, tak by utuhovala a nemohla by se dostat na tak velké vzdálenosti. No a čili to bylo, co se týče těch lávových proudů, které si zpravidla s nějakými těmi supervulkány nikdo nespojuje. Mnohem častěji si právě supervulkány představujeme tak a jejich aktivitu, jak to proběhlo právě v roce 1991 na Filipínách, kdy došlo k erupci vulkánu Pinatubo. O tom, jak svou velikostí je mezi ty supervulkány zařazena, jsme viděli a bylo z toho zřejmé, že to ještě zdaleka není nic zcela zásadního. Tady je vidět jeden z důsledků
té takové velké erupce na množství plynů v atmosféře. Tohle je obrázek ze satelitů, které má na oběžné dráze NASA, americký úřad pro atmosférická studia a pro studium vesmíru. A tady vidíte, že po té erupci, to je ta tmavě oranžová, nebo téměř tady to vypadá jako červená barva, ta nám ukazuje podstatné zvýšení množství různých sirných plynů v atmosféře, které bylo naprosto, naprosto anomální. No a zvýšení těchto látek, zvýšení koncentrace v atmosféře způsobuje změny teploty na zemském povrchu. Takže tady vidíte, jak vypadalo například množství CO2 v atmosféře od roku 1960, až do roku 2012. A je tady vidět velmi dobře deprese na tom grafu, kdy samozřejmě je tam nějaké kolísání, které je také dané nějakými jinými vlivy, ale tady je zřejmý ten vliv té erupce Pinatubo a naopak vliv klimatického fenoménu zvaný El Niño, ten naopak obrátil to množství CO2 na druhou stranu. Čili takovýhle je ten globální dopad. Vidíte, že ta deprese trvá nějaké dva roky po té velké erupci. A samozřejmě, čím větší by ta erupce byla, tak tím na delší dobu by atmosféra byla těmi uvolněnými látkami ovlivněna. Tadyhle je další ukázka toho, jak je zásadně atmosféra ovlivněna po velké erupci. Máme tady srovnání dvou fotografií, zase ze Space Shuttle, z toho projektu těch amerických kosmických lodí s možným tedy návratem na Zemi. Ten první obrázek je z roku 1984. Jsou tady vidět nějaké atmosférické bouře a jinak tedy ta stratifikace je tady něco, čemu oni tedy nazývají jako běžnou situaci. Na tom obrázku pod tím vidíte, jak jsou tady dvě vrstvy právě jemných částic, které vyvrhl vulkán Pinatubo ve formě různých aerosolů, které se potom jsou schopny rozšířit podle celé země koule, nikoliv jenom v bezprostřední blízkosti toho vulkánu. Tohleto je ukázka nebe, to jste o tom určitě slyšeli, že právě ty aerosoly a drobné částice v atmosféře, které se potom dostanou na velké vzdálenosti, tak ovlivňují optické vlastnosti toho prostředí, takže západy slunce díky tomu vypadají takovýmto velmi neobvyklým způsobem. Na tom horním obrázku je New York v listopadu 1991, ta erupce k ní došlo v červnu, a dole je fotografie z Chile. Jinak připomenu, že něco podobného bylo vidět také v Evropě po erupci Tambory, ke které došlo v roce 1883. A obrazy Edvarda Muncha, které ovšem nakreslil několik let potom, tak ty reflektují jeho pocity z té doby v roce 1883, kdy právě na svých cestách po Evropě viděl několikrát tyhle ty dramatické obrazy, neobvyklé naprosto. Ta největší erupce v 20. století, která došla v roce 2012 na Aljašce, tady tedy v této oblasti, tohle je ten vulkán Novarupta, a jedním z důsledků právě byl vznik kaldery Katmai, kdy to vyvržené magma způsobilo gravitační kolaps. Ta erupce byla obrovská a tady vidíte, jakým způsobem vypadalo to širší okolí toho vulkánu. Zajímavá nebo významná byla také tím, že během těch asi 3 dnů, kdy ta erupce trvala,
Tam došlo k několika zemětřesením o síle přes 6, jak vidíte, čili tohle je časová škála, to jsou jednotlivé dny, tohle jsou ty eruptivní úseky během těch dnů. A tady vidíte sílu zemětřesení. Pro srovnání upozorňuji na to, že italská zemětřesení před 2 týdny měla sílu 6,1, respektive 6,5. A tady vidíte, že tam k těm zemětřesením došlo, že jich tam bylo zhruba asi 10 během těch 4 dnů. Samozřejmě, že byla mělká, byla bezprostředně pod vulkánem. To, že byla tak velká, například ve srovnání se zemětřesnou činností pod Pinatubo, se přičítá tomu, že to prostředí v okolí vulkánu Novarupta horninové bylo málo porušeno předtím nějakou vulkanickou činností a že tedy ty horniny byly těmi magmaty trhány, co by neporušené. Je vždycky velmi obtížné narušit neporušenou horninu, zatímco způsobit zemětřesení na již existujícím zlomu je energeticky méně náročné, takže proto ten veliký rozdíl. Takhle to jsou další záběry z toho, jak popel zdevastoval tu velkou část Aljašky. Nyní se dostávám k vulkánu Tambora, když jdeme takhle v čase zpátky, který vybouchl v roce 1815 na indonéském ostrově Sumbawa a dostalo se při té erupci na zemský povrch asi 100 krychlových kilometrů materiálu. Ten vulkán Tambora je zde. A tohle je letecký snímek té kaldery. To převýšení tady právě je oproti tomu okraji na to ploché dno přibližně 1100 metrů, takže je to gigantická propadlina, poloměry asi 6 kilometrů. No a tady vidíte množství, tady vidíte změnu teploty globálně na celém světě, která byla teda nějakým způsobem z těch dlouhodobých měření určena. Tady jsou roky od roku 1800 a tady je vidět vliv erupce Tambory. Ten vliv byl značný i v Evropě a existují právě zprávy, zejména tedy z britských tehdejších, tedy z britského tisku a nějakých tedy záznamů dobových, kdy to znamenalo značnou neúrodu, dokonce právě i v Evropě, velmi deštivou a chladnou zimu, velmi deštivé roky, chladné zimy, asi dva roky po tamborské erupci. Když jdeme ještě zpátky, tak mluvili jsme tady o lávových proudech, tak jeden takový postihl i Island v roce 1785. Ten lávový proud vznikal asi 8 měsíců. Tohle je jeho dnešní pozůstatek, to je trhlina, z které tenkrát se láva dostávala na zemský povrch a mělo to velmi neblahý ještě další efekt, tato erupce, a sice velmi toxické plyny, které se tehdy dostávaly na povrch. Takže ten problém tady byl dvojí, jednak toxická atmosféra v relativně značné vzdálenosti, která komplikovala tedy život na Islandu a dále zničení vlastně úrody na velké části Islandu. Mělo to za následky smrt asi čtvrtiny populace islandské tehdy. No a projevilo se to právě také na kontinentu. Tohle to jsou britské údaje. A tady vidíte právě po té erupci, jak vidíte, tak je tady i naznačeno to dlouhé trvání 8 měsíců, tak ten pokles teploty v letech potom je tady velmi, velmi zřetelný. A mělo to také za následek velké, velké problémy pro obyvatele celé Británie. Konečně se dostáváme k několika dalším vulkánům, které byly v minulosti tak aktivní, že na nich došlo k těm erupcím obrovským a shodou okolností, jak uvidíte, tak to bývají velmi atraktivní lokality, které jsou velmi vyhledávány turisty. Jednou z nich je právě
Crater Lake, dnes se tak ten vulkán nazývá, a je v Oregonu, nedaleko, tedy relativně nedaleko toho vulkánu Mount St. Helens, několik set kilometrů jižně od něj. A takhle vypadá ta kaldera, která má také asi 10 kilometrů v průměru, a k erupci došlo před 7000 lety, dostalo se na povrch zhruba 30 kilometrů krychlových materiálu. Uvážíme-li, že jsme kousek od hranice s velmi hustě zalidněnou a industriálně vyspělou Kalifornii, tak nepochybně další opakování takové erupce by mělo značné následky. Vidíte tedy, že to je opravdu spektakulární turistická atrakce. Jak už to tak v Americe bývá, tak kolem celého kráteru vede silnice, takže si ho můžete pohodlně objet a z parkovišť fotografovat. No a tady je vidět to, jak američtí vulkanologové předpokládají, že ten terén vypadal před těmi 7000 lety před erupcí, a právě při těch erupcích explozivních dochází nejenom k tomu, že se na zemský povrch dostane velký objem magmatu, který byl dříve pod povrchem, ale ta erupce ustřelí obrovský objem toho chladného povrchu, který se pak ve formě těch jemných částic dostane do atmosféry. Jinak ještě připomenu, že tento vulkán a další Mount St. Helens vznikají právě nebo udržují se při životě tím, že východní část Pacifiku, respektive tedy ta litosferická deska pod východní částí Pacifiku, se podsouvá pod Severní Ameriku, podsouvá se také pod Aljašku, čili vulkány, o kterých jsem tady mluvil, to jsou právě ty toho subdukčního typu. No a konečně se dostáváme do Indonésie na vulkán Samalas. Dnes se ten vulkán nazývá Rinjani, a to, že se jednalo o takhle čerstvou erupci supervulkánu z roku 1257, tak to je výsledek nejnovějších geologických analýz a terénního výzkumu velkého vědeckého týmu. Ten výsledek byl opublikován teprve v roce 2013. Mělo se za to, že ten vulkán prodělal tu erupci mnohem dříve, někdy před 10 000 lety, ale ukazuje se, že to bylo právě v roce 1257. Je to opět velmi, velmi krásná turistická atrakce, a pokud sledujete trošku ve sdělovacích prostředcích ty zeměvědné souvislosti, tak jste možná si povšimli, že vulkán Rinjani byl právě aktivní asi před 2 měsíci. Bylo potřeba evakuovat tehdy nějaké obce v okolí, protože nebylo, jako to už tak vždycky bývá zřejmé, jak se ta erupce bude vyvíjet, a bylo potřeba hlavně také evakuovat turisty, kterým to trvá asi den, než přejdou tady ten hřbet okolo, ten prstenec toho té kaldery, a potom tady stanují na břehu toho jezera, což samozřejmě není zcela bezpečné, když tato střední část uvnitř té kaldery, to je právě ten dnes aktivní vulkán. No a teďko trošku odbočím, právě ten výzkum použil nějakých velmi sofistikovaných metod, které umožnily odhadnout, že, nebo vůbec ne odhadnout, ale určit, že se to stalo v roce 1257. A významnou metodou, která to umožnila, byl výzkum ledovců z Arktida a Grónska. Když provedete vrt do těch ledovců, tak vlastně, pokud samozřejmě tomu rozumíte, tak tam vidíte v tom ledu jednotlivé roky. Je to něco jako letokruhy na stromech. A je známo v těch vrstvách těch ledů, že se tam vyskytuje řada vrstev popela, které korelují s nějakými velkými erupcemi v minulosti, ale jsou tam také vrstvy, ke kterým se zatím nepodařilo tu erupci dohledat. A právě jedna z těch vrstev, tady vidíte, jak to tam tedy mají nějakým způsobem nainterpretováno, a jedna z těch vrstev právě odpovídala tomu času v tom 13. století, a díky intenzivnímu geologickému průzkumu Rinjani se povedlo
to spárovat, ten časový údaj, najít k tomu ten vulkán. Přispívají k tomu samozřejmě také geochemické analýzy, když už potom je ten kandidát nějak blíže specifikovaný, tak ku podivu, ačkoliv by se zdálo, že když ta magmata z těch určitých hloubek přicházejí, takže by ty dva, řekněme, sousední vulkány měly mít ta magmata stejná, tak v nějakých naprosto stopových objemech nějakých vzácných prvků se ta magmata liší a vy můžete pomocí těch detailních geochemických analýz určit, zda to byl ten či jiný vulkán, protože máte k dispozici právě i ty popelové částice z ledovců. Čili tímhle s tím došlo také k tomu jednoznačnému přiřazení. A teď si všimněte, jak gigantické ty čísla tady jsou, nevím, jestli je tam přečtete zezadu, ale jsou to údaje v metrech o uloženinách, které samozřejmě od toho 13. století tam na řadě míst stále jsou bez problémů měřitelné, nedošlo k jejich odnosu. A tady vidíte, že při té erupci poblíž toho vulkánu byla mocnost těch nasypaných materiálů 50-70 metrů. A pro srovnání tady je Tambora z roku 1815, kdy ty mocnosti byly podstatně menší. Takže ta erupce byla daleko větší než ta erupce Tambory a kdyby se zopakovala, tak by samozřejmě to byl značný problém. Zajímavé je, že geologové dostali takovéhle detaily z toho svého mnohaletého intenzivního průzkumu toho ostrova, ale neví se prakticky vůbec nic o tom, co se tam děje dneska. Jak pod Tamborou, tak pod tím vulkánem Rinjani. Je ten ostrov velmi chabě instrumentovaný. Indonésie s tím pochopitelně má velké problémy, protože těch vulkánů má asi 80. A je potřeba samozřejmě, nebo respektive je obtížné se soustředit dost na všechny. No a právě to, co jsem tady říkal v úvodu, že bychom rádi jeden z těch zajímavých vulkánů monitorovali, tak to je právě vulkán Rinjani. Už jsme tam několikrát byli, jednali jsme s indonéskou geologickou službou o tom, že bychom se tam rádi na tom výzkumu podíleli a máme právě takovou představu, že bychom tady chtěli v okolí vulkánu osadit několik seismických stanic a chtěli bychom zjistit, v kterých hloubkách v současné době k zemětřesením dochází, k těm malým, jaký mají charakter, pokusit se identifikovat eventuálně ty jednotlivé magmatické krby, odhadnout jejich hloubku a tak dále. Čili bylo by to samozřejmě nesmírně zajímavé, nicméně jsou na to potřeba nějaké peníze a ne malé a ty se nám nedaří od grantové agentury České republiky zatím získat, čili tohleto zůstává pro nás otevřené, ale jistě je to velká výzva. Možná jste někteří navštívili Santorini v Řecku, je to velmi atraktivní lokalita na několik set kilometrů na sever od Kréty. Ten vulkanismus v této oblasti je živen subdukcí africké desky pod Krétu a pod ten oblouk od Řecka přes Krétu k tureckému pobřeží. Těch vulkánů je tam celá řada a Santorini vybouchl tou mínojskou erupcí asi před 3700 lety. Dostalo se na povrch asi 60 kilometrů krychlových materiálů a ta erupce měla obrovský vliv na vývoj mínojské kultury, kterou to dost zásadně narušilo, protože při té erupci vznikla vlna tsunami, která velmi zdevastovala severní pobřeží Kréty. Zajímavé je, že se v paleontologických nálezech nenašly žádné pozůstatky obětí, čili se zdá, že ta erupce se připravovala velmi razantně tak, že všichni nasedli na loďky a ostrov včas opustili. Tady je vidět tedy řez jakýsi, tedy jak to asi pod tím vulkánem vypadá a tady je právě přívodní kanál magmatu od kontaktu té subdukující desky s nadložním zemským pláštěm. No a konečně jsme na místě kaldery Toba na Sumatře, na severní Sumatře,
Čili ta kaldera není daleko od místa, kde vzniklo ničivé zemětřesení v roce 2004 a oba ty jevy mají stejnou příčinu subdukce australské desky, čili dna Indického oceánu pod Indonésii. Ten vzájemný pohyb vstřícný tady probíhá rychlostí asi 8 cm za rok, čili patří to k těm nejdynamičtějším oblastem na světě vůbec. Tady je letecký pohled na to jezero, které kalderu vyplňuje a jak říkám, ta jeho délka je asi 100 km. Tohle je výsledek seismických měření v té oblasti, kdy se využívá toho, že seismické vlny se v teplém materiálu zpomalují, čili vy, když je registrujete a máte těch údajů dost k dispozici, tak můžete udělat takovýhle tomografický, jak my tomu říkáme, řez s tím tělesem, kdy tady ono to na nás dělá dojem, že tam vidíme nějaké tepelné informace, ale to už to ti seismologové takhle šikovně zabarvují, aby to v nás vyvolali ten dojem a asi je to dojem správný, nicméně informuje nás to o rychlosti šíření seismických vln, která je tady nejnižší a to se právě interpretuje teplotně tak, že je to patrně oblast s nejvyšší teplotou, která nám tady představuje ten výstupní kanál. No a teďko se budeme věnovat trošku podrobněji dvěma supervulkánům, které bývají nejčastěji propírány ve sdělovacích prostředcích a ukážeme si, jak ty státy, které na jejichž místě ty vulkány sedí, jak se s tím snaží vyrovnat pomocí svých geologických služeb, jaká pozorování tam provádějí. Tak nejprve k Yellowstoneu, ke kterému se stočí řeč vždycky, když je řeč o supervulkánech. Tak tady je důkaz toho, že Yellowstone patří právě k těm vulkánům, které nevznikají na tom místě, kde je ta takzvaná subdukce, a to ještě vrátím. Tady v těchto místech je právě kaskádové pohoří vulkanické, mimo jiné je tam právě ten Crater Lake, který jsme viděli, je tam Mount St. Helens a jsou tam ty obrovské bazaltové proudy a tyhle ty jevy vznikly jako důsledek subdukce pacifické desky pod Severní Ameriku. Ale tady už jsme tak daleko, že tady v žádném případě subdukce roli nehraje. Je to vulkán, který vzniká jako právě ta horká skvrna nad nějakým tou tepelnou anomálií. A důkazem budiž právě stáří těch starších vulkanických hornin. Vidíte, že čím jdeme dál od té Yellowstoneské v současné době aktivní kaldery se známými gejzíry, tak čím jdeme dál, tím je věk toho tělesa starší. Čili tady dochází k tomu, že Severní Amerika se posouvá směrem na západ, oddaluje se od Evropy v současné době rychlostí asi 3 cm za rok. Věřme, že politicky se to po dnešku tak oddalovat nebude. A tady teda vidíte jasný důkaz toho, že je to právě jiný typ toho vulkanismu. Co se týče toho drsného chování toho vulkánu v minulosti, těch obrovských erupcí, tak to je vlastně v protikladu k tomu, jak známe vulkán horké skvrny z Havaje. To je také horká skvrna, ale chová se mírumilovně. Je tam obrovský turistický ruch a i když dochází k nějaké aktivní periodě, tak ten vulkanismus je velmi mírumilovný v tom smyslu, že jsou tam maximálně nějaké fontány toho magmatu, ale nic tam nebouchá. Už k těm lávovým proudům, které tam stékají až do moře, můžou turisté přijít na bezprostřední vzdálenost. A je to způsobeno tím, že to magma má velmi malou viskozitu a velmi dobře teče. Jo? A tudíž se z něj žádným dramatickým způsobem neuvolňují plyny, jako tomu bývá při těch magmatech subdukčních. A tady vlastně jsme v protikladu. Mělo by to tady to magma také dobře odtékat, protože vzniká v obrovských hloupakách, má specifické chemické složení, které by nemělo těm erupcím svědčit.
ale protože jsme na kontinentě, nikoli v oceánu, tak v té kontinentální kůře, když to magma tam spočívá několik milionů let, nebo prostě velmi dlouho, tak ono nataví ten materiál, který je v okolí, který má zcela jiné složení než zemský plášť. A změní se tedy chemické složení a tím pádem i fyzikální vlastnosti toho magmatu. A takové magma potom je schopné těch obrovských erupcí. Tohle je mapka Spojených států. Doufám, že je tam někde vidíte. Tady jsou hranice Spojených států. Tady je Baja California, Mexiku, tady Kalifornie. A vidíme tady zóny, které byly ovlivněny popelem z těch obrovských erupcí na území dnešních Spojených států v minulosti. Yellowstone je zde a tady vidíte kruh ve vzdálenosti 500 mil a tohleto je popel, který zasáhl značnou část území Spojených států po té erupci před 630 tisíci let. Pak je tady vidět ještě erupce Long Valley Caldera, o který jsem tady nemluvil, která je poblíž hranic mezi Kalifornií a Nevadou a která také způsobila obrovskou erupci před 760 tisíci let. A vidíte, že popel z vulkánu Mount St. Helens se rozšířil do jenom poměrně relativně malé vzdálenosti. Ta tmavá barva tady je důsledek erupce před 2 miliony let té Yellowstoneské. Čili jsou to opravdu problémy kontinentálních rozměrů, když k takovéhle obrovské erupci dojde. A tady je teda ještě jednou srovnání těch objemů. Mount St. Helens vyvolal velkou pozornost pochopitelně sdělovacích prostředků. Mimochodem byl tedy perfektně vulkanologii a seismologii předpovězena ta erupce, takže celá ta oblast byla evakuována několik týdnů před erupcí. Vulkanologové v tomto dosahli obrovských pokroků. Ale tady vidíte ty nesrovnatelné objemy, v podstatě nezvladatelné těch velkých erupcí. No a toto je představa o tom, jak to pod Yellowstonem vypadá. Tady vidíte hloubkové měřítko, čili a vidíte, že ten, jak tady píší ten plášťový chochol, mantel plume, takhle nějak to překládáme nešikovně do češtiny, tak tady není ukončen, ten zasahuje někam do hloubek, jak jsem říkal, minimálně několik stovek, ale pravděpodobně až 1000 kilometrů. A tady to jsou ty jednotlivé oblasti, kde se magma z nějakých důvodů zastavuje, dlouho tam spočívá, pak se přesouvá do těch vyšších pater a dneska k té aktivitě dochází především tady v této oblasti. No a jak si s tím tedy snaží s tou možností té erupce poradit americká geologická služba, tak pochopitelně na všech vulkánech v Cascades a také na v Yellowstoneu je řada měřících přístrojů, které měří jednak seismickou aktivitu a jednak pohyby zemského povrchu. Dneska je to velmi jednoduché měření těch pohybů pomocí přesných GPS měření. Měří se tady samozřejmě chemické složení těch vod, těch gejzírových vod a tak dále. Čili těch parametrů se tady registruje celá řada. A tady vidíte v průběhu několika let, do roku 2004, je ten graf takový trošku komplikovaný. Tady vidíme tou červenou čárou, jak postupně přibývala zemětřesení, čili říká se tomu kumulativní seismický moment a prostě neustále tady přičítáme vlastně energii těch zemětřesení. Čili vidíme, že ta seismická aktivita tam byla poměrně rovnoměrná, ale v roce 2008 tam byl něco podobného, jako tady u nás probíhá na Chebsku, zemětřesný roj, série velkého množství zemětřesení a vidíte, že tady nám červená čára přechází ve žlutou a hlavně se nám tady mění naprosto to měřítko, čili té energie tady bylo uvolněno daleko víc. A s tím nějakým způsobem je tady dána dohromady v tom stejném čase právě svislá složka pohybu zemského povrchu měřená GPS-kami a vidíme tady
na měřítku 10 cm. Čili od roku 2004 do roku 2008 se ta oblast vyzvihla o nějakých zhruba 20 cm. To nadechnutí té oblasti je pomaloučké, vidíte, jak to tam pomalinku stoupá, čili nezpůsobuje to samozřejmě žádné trhliny na domech, vstoupá obrovská plocha, čili vy to o tom vůbec nemáte tušení, kdybyste tato přesná měření neprováděli. Jo? Čili neznamená to samozřejmě žádné problémy. Nicméně svědčí to o tom, jak ta seismická aktivita, tak zejména ty pohyby zemského povrchu, že ta magmatická činnost pod tím je stále živá, protože toto je způsobeno migrací magmatu, které nějakým způsobem v tom podloží se pohybuje. Buď tam nějaké množství přibylo, nebo tím, že se mění ten chemismus, tak se to více natlakovalo a nadulo ten rezervoár. No a jinak pozorovat ten rezervoár je strašně obtížné, protože je v hloubce několika kilometrů a ty interpretace samozřejmě nejsou vůbec jednoduché. Takže takhle vypadá ta situace na Yellowstoneu. A tady je ještě seismologická informace. Tady vidíme ten seismický roj z toho roku 2008. A právě to, jakým způsobem se seismické vlny využijí k interpretaci, tak vám umožní říci něco o tom, jak ten zdroj těch seismických vln vypadal. A tady ten zdroj je úplně jiný než zdroj například těch italských zemětřesení. Při těch italských zemětřeseních se vám horninové bloky takhle posunou vůči sobě, zatímco tady, jak vidíte naznačeno těmi šipkami, se ti při těch zemětřeseních ty bloky horninové od sebe takhle odtahly. A to proto, že se tam do té určité hloubky, která byla, tady to máme namalováno, od 8 do 2,5 do 3 kilometrů, tak se tam dostalo magma, které ty horniny od sebe odtahlo. Čili tohle všechno je možné ze záznamu seismických vln dneska určovat. A tady vidíte to deformační pole toho zemětřesného roje. No a teďko pojďme z té relativně vzdálené Ameriky k nám do Evropy. Tak i tady máme supervulkán, který tady vidíte na obrázku vedle Vezuvu. Nacházíme se tedy v Itálii nedaleko Neapole. No a Vezuv máme zde. A tohleto je právě oblast Campi Flegrei, Flegrejská pole, která je morfologicky zcela neuvěřitelná. Tady vidíte upravený satelitní, šikovně nasvícený snímek té oblasti. Lze tady tušit tu obrovskou kalderu, a jak vidíte, tak ji vyplňuje řada menších kaldérek, menších depresí, kráterů, které tam po tom velkém výbuchu před nějakými těmi 39 miliony let vznikaly. Tady ještě je letecký snímek a vidíte, jak je to všechno zalidněné. Ty lidi tam prostě žijou bezprostředně na těch vulkánech, jinak v okolí Neapole žije asi 3 miliony lidí. Takže jak Vezuv, tak Campi Flegrei samozřejmě jsou velkým strašákem pro italskou vládu a proto tu oblast intenzivně monitoruje. A tohle je zatím poslední větší aktivita v té oblasti, je to vulkán Monte Nuovo, kterýž to je, jestli se nemýlím, tak je to tenhle ten malinkatej, tady dle. A ten vznikl z ničeho najednou v roce 1539 a vidíte, jak krásně tenkrát neměli fotoaparáty, tak ho aspoň z něj udělal jakou pěknou rytinku, jak tenkrát vznikal. No a tohle je slavná Solfatara, která je v jednom z těch kráterů, myslím si, že to je tenhle ten veliký tady, kde se dostávají na povrch horké plyny, vidíte tady žlutou barvu, čili sirné roztoky, teplota těch fluid je hodně přes 100 stupňů Celsia. A to svědčí o tom, že ten magmatický rezervoár je aktivní. Zajímavý je velmi tady jev, který poprvé popsal Charles Lyell ve své práci Principles of Geology v roce 1830. Všimněte si těch antických sloupů, které byly vybudovány někdy před naším letopočtem nebo těsně kolem začátku našeho letopočtu a vidíte na nich tadyhle takové podivné věci.
A to jsou takové chodbičky od mořských živočichů, který žijou v mělkém mořské vodě. Čili je to důkaz toho, tady to vidíte na fotografii současné, ty zóny, čili je to důkaz toho, že tyto sloupy a celé toto pobřeží bylo během těch posledních 2000 let o těch několik metrů níž, čili bylo to zaplaveno mořem a pak se to zase dostalo nahoru. Čili je to zase ukázka toho, co jsme v menším viděli i na Yellowstoneu, že ty oblasti neustále pulzují nahoru a dolů. A je to v důsledek toho, že ten magmatický krk je živý, mění se tam tlakové podmínky, objemy a to vyvolává tyhle ty procesy na zemském povrchu. V 90. letech během několika měsíců se ta oblast vyzdvihla o 80 cm, takže to mělo za následek evakuaci 100 000 obyvatel z té oblasti. No a potom zase ta oblast začala klesat, takže evakuace skončila a od té doby tam k žádnému vyhlášení nějaké mimořádné události nedošlo. Tady vidíte záznam z roku 2012 a tohle to je škála v milimetrech, čili vidíte, že během jednoho roku to vystoupalo 100 mm, ta oblast, v které teda byla tato GPSka, čili o 10 cm. Tohle je informace, která je k dispozici každý týden na webu toho italského vulkanologického institutu. Čili každý týden je tam report, jehož PDFka tady taky někde mám na obrazovce, ale už čas pokročil, takže můžete si ho velmi snadno najít. Ta zkratka toho ústavu je INGV, je to Istituzio Nazionale Geofisica e Vulcanologia. A tam, když si najdete vulkány, oni mají tu webovou stránku, Italové jsou v tomhle líní, taky mají jenom v italštině, ale prostě vulkáni, to poznáte, že jsou to vulkány. A když se na ně kliknete, tak si můžete na všechny vulkány podívat, co se tam měří a máte tam zprávy týdenní, měsíční, čili ta informace jak veřejnosti, tak tedy ten odborný dohled v té oblasti je na vynikající úrovni. No a konečně tohle je další metoda, která se v těchto oblastech používá, čili nějaké geochemické analýzy, kdy můžete samozřejmě také interpretovat zvýšení produkce CO2 v těch horkých fluidech jako jakýsi důkaz, že v tuto chvíli se ta aktivita zvyšuje. Tohle je zase teplota oxidu síry na solfataře, která také v tom období, které tady je ukázáno, 2003 až 2013, stoupala. No, čili abych to nějakým způsobem uzavřel, to svoje povídání, tak žádná měření ani v Yellowstoneu, ani na Campy Flegrei, ani nikde jinde v současné době nenaznačují, že by tady se blížilo nějaké riziko velké erupce. Ne, že by všechny ty staré supervulkány byly monitorovány stejně intenzivně. Říkal jsem, že ten indonéský náš oblíbenec není monitorován prakticky vůbec, ale žádná měřitelná veličina dneska nenasvědčuje tomu, že by se cokoliv podobného přibližovalo. No a co se týče těch efektů, tak to je celkem jasná věc. Čím je ta erupce větší, tím je ten efekt dlouhodobější a tím se projevuje na větší rozměry. Tady je vidět tedy to, jak ten který efekt také ještě s tou vzdáleností souvisí. A je nepochybné, že ty největší erupce by způsobily problémy gigantické, ale celkem asi nemá cenu se tím nijak strašit. To, že se ta erupce dovede předpovědět, to si nejenom dovedu představit, to bych skoro předpokládal, že se to podaří, ale otázka je, jestli se s tím dá vůbec něco dělat. Když na Etně začne unikat láva, tak se velmi efektivně využívá to, že se tam třeba postaví nějaké hráze rychle, aby odklonili ten lávový proud, pokud není teda nějaký gigantický, od obcí. Dá se dělat řada věcí, dá se evakuovat obyvatelstvo, ale nemůžete evakuovat celý kontinent. A čili problém té obrovské erupce, tomu se zřejmě nějak rozumně čelit nedá. No a úplně nakonec ještě mi dovolte, tady jsou webové stránky
webové stránky těch monitorovacích stanic na Yellowstoneu a v Campy Flegrei a podíváme se ještě do České republiky, zda náhodou tady taky nemáme nějaký supervulkán. No, pochopitelně teďko ne, ale měli jsme tady v minulosti v Prvohorách procesy, které jsou podobné tomu, co se třeba dneska děje v Indonésii, kdy se tady srážely litosferické desky. Austrálie vlastně naráží na Indonésii, postupně tam moře je odtamtud vytlačováno. A něco podobného se dělo tady na severozápadě České republiky. Tohle je teda Český masív, Česká republika je takhle uvnitř něj. A tady podle toho, kde dnes jsou Krušné hory a kde teče Ohře, tak docházelo tehdy k dramatickým pohybům, kdy tento litosferický blok se přisouval k tomu Moldanubickému. Mezi nimi byl oceán, který postupně mizel a byla tam právě také ta subdukce, o které jsem tady mluvil. A ta tady vyvolala tu jakousi prvohorní vulkanickou činnost a v těchto místech vznikla obrovská kaldera, která se nazývá Altenbersko-Teplická. Vznikla před více než 300 miliony let. No a vidíte tady, nebo tady vlastně taky, že je to opravdu struktura gigantická. Tady máme Teplice, tohle jsou přibližně hranice té kaldery a tady tedy někde probíhá hranice mezi, tady je Altenberg, tady někde probíhá hranice mezi Českou republikou a Německem. A tohle je vrch Pramenáč nad Cínovcem, což je krásné místo na běžkování. A tady vidíte horniny, které mají takový ne zcela obvyklý tvar pro naše území, riolity, které jsou tady teda krásně každému k dosažení, může se tam na ně podívat v detailu. Takže takhle živo tady bylo, ale už je to hodně dávno a rozhodně Altenbersko-Teplickou kalderu není třeba nějak dneska monitorovat. Děkuji vám za pozornost a pokud máte nějaký dotaz, tak se ho pokusím zodpovědět. Je to nutné, protože celá přednáška je nahrávána. Pane doktore, ta flegrejská pole, ta příčina je subdukce africké desky, anebo jsou tam jiné nějaká? Ta příčina je zřejmě subdukce africké desky, jako je to u všech italských vulkánů. A souvisí to de facto s tím pásem Mašany po Istanbulu, kde se zase z hlediska sopečného, což není teda... Ne. Souvisí to spolu, ale volně. Prostě všechno to souvisí, třeba istanbulská případná zemětřesení, s tím souvisí jenom tak, že jsme svědky pohybu vzájemného dvou litosferických desek, ale ten charakter pohybu tady je úplně jiný, dochází k subdukci, to místo na povrchu, kde k té kolizi dochází, je směrem na východ od toho italského poloostrova, od Sicílie, a my pozorujeme ty vulkanické efekty vlastně na tom západním okraji toho italského poloostrova. Zatímco v okolí Istanbulu je anatolský zlom, který vzniká rotací anatolského bloku, čili vlastně celého Turecka, proti tomu, na čem leží Černé moře. Je to pohyb podle svislého zlomu, pohyb horizontální, kde nejsou žádné vlastně svislé složky toho pohybu. Čili je to něco jiného, ale jaksi gro příčin je v tom vzájemném pohybu těch obrovských horninových mas. Ještě mohu se laicky zeptat, charakter těch flegreických polí je spíš jako eruptivní, to nebezpečí je teda nějaký pyroklastický proud, že jo, jako a podobně jako u Vezuvu, ale to je momentální, dejme tomu, ohrožení těch 3 nebo kolika milionů lidí ve bezprostředním okolí. Ale to, že to plyn, který tam vzniká v tomhle prostředí, vylítne do takové výšky, že to de facto může způsobit, já nevím, změnu klimatu nejen celé Evropy, tak to je možná ještě větší nebezpečí. Samozřejmě nedoufám zítra.
Ano, to je právě největší nebezpečí těch supervulkánů, ta erupce Vezuvu, jak je známe z historie, tak jsou některé velmi drsné, ale ten efekt je relativně lokální. A problém u těch supervulkánů právě tady by k žádným pyroklastickým proudům nedošlo v Campi Flegrei, protože tam není žádný kopec pořádný. K pyroklastickým proudům potřebujete to, aby se vám na vrchol toho obrovského strmého kopce dostalo několik těch kilometrů krychlových materiálů pomalu a tam zůstali a potom se gravitačně zřítějí a ta lavina, to je ten pyroklastický proud. Na Campi Flegrei žádný velký kopec není, tam tohle nehrozí, ale hrozí tam erupce obrovského množství magmatu, protože ty rezervoáry jsou gigantické, jak vidíme, tak jsou stále živé. Ale znova opakuji, jak si vyvolávat nějakou představu, že to bude někdy teď, nebo za rok, nebo za pět, to prostě není možný. Vše nasvědčuje tomu, že jsme v nějakém období, které je stabilní a nemělo by tady k něčemu dojít, jaksi v nějaký generační v podstatě perspektivě. Prosím. Ano. Ty krásný krychličky, co jsi tam ukazoval, tak to byl, předpokládám, pevný materiál vyvržený, že jo? No, tak ono to není jenom pevný materiál. On je to započítává i ten plynej fuj tady byl do toho. Započítává se, no ten plynej materiál, oni asi budou těžko, já přesně nevím, jak oni to počítají, jo? Ty vulkanologové, já se tímhletím nezabývám, takže to samozřejmě přejímám z nějakých zdrojů, který považujeme všichni za spolehlivý, ale hlavně je to teda magma a pak ten pevný materiál studený na povrchu. Vůbec to jsou ty hlavní. Když ukazoval to Pinatubo, že jo? Jak se to rozšířilo kolem celého rovníku, ty aerosoly. Ty aerosoly, taky kysličníky síry a takové věci. Jo, tak jestli to je započítaný taky do ty kubatury, nebo já to bych řekl, že jo. Já bych řekl, že to do toho započítají všechno. A jak se dlouho to drželo v atmosféře z toho Pinatuba? No, podle těch klimatických změn odhadují, že asi 2 roky to odeznívalo, ten efekt. Jo. Takže pak to zmizlo, se dostalo na nějaký normální hodnoty, ano, který způsobil průmysl. Jo. Ano. Já bych jenom doplnil nebo upřesnil právě tuhle informaci o Mount Pinatubo. Tak v literatuře se dá dohledat, že při té erupci v roce 1991 bylo vyvrženo asi 3 až 5 kilometrů krychlových pevného materiálu a 20 milionů tun kysličníku siřičitého. Takže ten je jako zvlášť, bych řekl, ten kysličník. No, tak on je asi zvlášť, protože 20 milionů tun toho kysličníku je na objem asi záležitost poměrně zanedbatelná. Jo. Ale je zásadní pro klima, že jo. Má ještě někdo nějaký dotaz? Pokud nikoliv, tak vám děkujeme za pozornost jménem pan doktora i celé Akademie věd. A máte možnost navštívit další expozice a přednáška tímto končím. Děkujeme za pozornost.